Vážená redakce, při posledním vyhlašování témat bakalářů mě zaujalo téma ta rozkošná mateřská dovolená. Sama jsem toto rčení slyšela doma velice často ještě s přídavkem co ti doma chybí? Když si to budeš organizovat a myslet při práci, tak je to úplná hračka. Ještě nakrájíme masíčko pro Teresku, Davidkovi kaši. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, tak. A už budete mapat. Ježiš, tady se to pálí. Teresko, kde pak jsi? Budeš papu? Ty upadáš zase. Pojď, musíš se ho neumět. Pojď, jinak to zase bude studený. Máme tam židli? Máme. Tak. Hodná holčička umyje se sama, ano? Ano. Tady máš mejdlíčko. Neplač, Davídku, já už běžím. Neplač. Tady máme blindáček. Pojď se mnou. Neplač můj kočičko. No, no, no. No. Co jsi to provedla? Ty to bylo čistý a suchý. Dobrý. Prosím. Jo, ahoj. Oši, tišejc, tišejc. Teresko, co jsi to tady provedla? Já se snad z vás blázním, to není pravda. Jít si vysypala pudr. Ničila si mě pudřenku. Pojď z toho ven, pak honem. 14 dní. No, pinec. Můžu tady znova vytírat. No, našich se ještě do toho zavolá. Přednosta fyziky. S profesorem matiky. Váleli se po zemi. Ahoj. Jsem. Co je k večeři? Miláčku, co je? Co je k večeři? Špenát. Připálený. Připálený. Já se celý den dřu. Živím rodinu. Ty mě ani nepřivítáš. Jak to, že připálený? Stačila jsem ho podlej. Ale prosím tě. Tereska vařila, dala do dřezu. Kečup, vajíčka, mlíko. Musela jsem jí vykoupit. No. A proč si ji nechala zase bez dozoru? Víš dobře, že na takový plejtvání nemáme prachy. A Davídek seděl na nočníku, když ho nechám bez dozoru, tak spadne. Prosím tě, ale mohla bys laskavě aspoň stát. No, víš, že se na tebe celý den těším. A ty... tebe taky dobrou noc. Miláčku! Spát si snad mohla odpoledne, když si uložila děti, ne? Ale prosím tě, když jedno spí, tak druhý řve, jsou se cvičení. Mimo to odpoledne peru a kmitám v kuchyni. Co je kromě toho špinátu? Já ho nechci. Chléb a sýr. To je všechno otázka organizace práce. A hlavně myšlení při práci. A nemohl bys mi někde pomoct, Vašku? Evin muž s nima chodí na procházku a Jiřiny aspoň koupí. Prosím tě, Evin muž. Co mám já podle tebe dělat dřív? Mám semináře, mám studium. A teďkon dělám toho tajemníka. Nádobí by se snad po sobě uklidit moh, ne? Miláčku, no to... No nebuď malicherná, ta vteřina tě přece nezabije, sebereš nádobí, dáš. S dovolením. Tak řekni něco. Nemůžu. Já bych na tebe musela ječet. Jednou je to nádobí, po druhé jsou to noviny v křesle, který Davídek roztrhá, já to potom uklízím. Tisíce ztracených vteřin. Miláčku, jako žena matematika bys neměla říkat takový nesmysly, jako je, jak jste řekla, tisíce ztracených vteřin, protože... Ano, tisíce... miliony, miliony ztracených vteřin. A v noci k ním taky vstávám já. No, mě nechtěj. Nezvou.
To, že na ně vrčíš. Miláčku, když mě někdo o půlnoci zbudí, no tak na něj nemůžu tokat jako tetře. To by vrčeli svatej na mostě. Necháme toho. Kdybych se dostala aspoň k něčemu svýmu. Anglinu jsem nedělala jak dlouho. A gobelín taky. Já vím. Máš to těžký, chtělo by to něco... něco lirického, viď? Byl pozdní večer. První máj. Večerní máj. Byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. Slyšíš? Neslyší. Na čem to pracuješ? Co? Nic, nic. Co je? Máš nějaký průšvih? Takže ne, jak jste to zvládli, když byli děti malí? Normálně. Moje žena se starala o děti a já jsem pracoval. A proč jste se teda rozvedli? Protože moje žena nikdy nepochopila důležitost mojí práce. Rozumíš, já jsem ji nechal schválně doma, aby děcka měli všecko a my, aby se měli čas na sebe. Jenže když jsem se vždycky vrátil z práce utáhne jak zvíře, tak ona, já nevím, jak to dělala, prostě chtěla, abych dělal robota, takže jsem dělal pračku a myčku a mixér a co bylo potřeba v domácnosti prostě. To jsi tak... nechal líbit? No právě, že nenechal. Takhle to dopadlo. Víš, a přitom si myslím, že to byla třeba volovina. Teď, když jsou kluci větší, tak jsme si mohli žít jako o kočičkách. Jenomže to by bývala musela aspoň trochu pochopit. Proč si k ní teda nevrátíš? Proč? No. Protože si vzala takový poslušný jelito, se kterým si může vorat, jak chce, ten dělá všecko. Všecko. No. Ten dělá ty tapety a police a takový ty mužský práce. Mm. Ale on vaří, on pere. Jo. Pánové, nebudete tomu věřit, ten chlap žehlí. Žehlí, skutečně. No já jsem totiž ženský. Ženský z nás chtějí udělat otroky. Ale ty nekecej, ty seš svobodnej, ty o tom nic nevíš. No právě že jo, a nenechám si to vzít. To vy dva jste vyměnili život za handrkování, kdo vynese kýbl. Prosím tě, mě do toho nemontuj. Ale jen se nedělej. Ty bys si moc rád zase do toho vles, víš? Ale no, ono, prostě... Tereza taky zrovna nechápe, že člověk přijde domů znavenej a... A kdo u vás vlastně podával žádost o rozvod? Olina. No a předtím, jo, byla nějaká, víš, taková jako... předrážděná. No to víš. Rozčilovala se, hysterčila. No ale pak najednou stichla. No a já vůl jsem si říkal, tak je to zase všecko v pořádku. No a pak ona podala žádost o rozvod. To víš, tehdy jsem byl ještě takový, no. Dneska už to vím. Víte, kde je ten zakopaný pes? Víte? No. V naprosté nelogičnosti ženského myšlení. Přesně. To je elementární nedostatek ve schopnosti zorganizovat si práci. Ano, ano, ano. No. Podívej se, chlap ve stejné situaci, co udělá? Naprogramuje si přesně rozvrh dne a jede jak podle budíku. Ano. Ale ženská? Ta utratí půl dne volovinama a lapáliema a na ty základní věci pochopitelně nezbyde čas. Přesně, a to jsou ty konce. Ano, ano, no. To říkám pořád. No a háček je v tom, že tu chybu nehledá v sobě. Ne, tu hledá v tobě. No, v nás. No. Já jsem to bohužel pochopil pozdě. Co? No, že ženská je něco primitivnějšího. Bezbranější a že když s tím chceš žít, tak jí musíš prostě nějak pomoct. Pomoct? Ale jak?
Čemu se směješ, prosím tě? Hele, seber se a skoč pro odbornou literaturu. 7.35 až 7.50 dítěte krmení. Uh-huh. 7.55 až 9.00 dítěte hraní. Uh-huh. 9.00 plenek, praní, počátek plus krmení příprava. Kluci, tady píšou, že můžou od malinka spát na bříšku. Je to možný? Hele, tohle si proštuduj doma, ty, třeba na bříšku, a teď koukej spolupracovat, jedem. Tak já to dám do paměti, jo? No. Krmení, příprava, ano, ano. Hraní. Počátek praní plen, ano. Ano, plus krmení. Dáme si vláček, jo? Brzda. Ahoj, rodina. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Je, hele. Máme něco pro maminku. Jo. Terezo, konečně jsem na to přišel. Vypracoval jsem ti harmonogram dne. Cože? Pojď, já ti to ukážu. Nechte chvilku maminku samotnou, jo? Počkej, já sebou Davidka sebou. Dobře, tak vezmi Davidka sebou. A podívej se. Tak, tady to máš přesně všechno vypočítané. Jo, kolik spí průměrně 7měsíční dítě, hele, to je dobrý, to spí skoro pořád. Teďkon dál, kolik spí Davídek. Nechceš ty děti dát radši pryč? Ne, nechci, nechci, můžu klidně dál. Teďkon tady máš, jsem ti spočet... No, Tereska, kolik spí? Taky, jo. Tereska, ano, ano, přesně všecko. Spočet jsem ti intervaly krmení například, jo? Přesně vypočítáno čas na přípravu jídla, čas na hraní. Počkej, nech to možná nezlokne teďkon, jo? No, ježišmarja. To je dobrý. Čas na hraní a tak dále, jo? Teďkon, tohle je zajímavý. Vlastní krmení 10 až 15 minut, jo? A taky jsem si někde přečet, že nechat dítě, aby se loudalo s tím jídlem díl než 15 minut, to je prostě nevýchovně. No šmitec. 15 minut, ať se naučí pořádku, že jo? No, teďkon. Tady jsem ti to rozpracoval všecko hodinově, vidíš? Hele, počkej, netrhej mi to, to je důležitý. Praní prádla, čas na zakládání prádla, 2 minuty. No 2 minuty, to uznáš, to je teda veliká časová rezerva, že v tom teda dá. Teďkon vyndání. Taky 2 minuty, věšení, 8 až 10 minut. Teresko, pojď. No taky zavolej, já tě tady. Věšení, 8 až 10 minut. Jo, no prostě podívej se. Při správném postupu a při trošičce logického myšlení se můžeš nádherně od, to je tak, taky tady přesně, od 15.30 do 16.30 věnovat angličtině, od 19.30 do 20.30 gobelínu. Potom mě. Časově neomezeně. Podívej, když si to dáš dohromady tadyhle, ale Terezo, hlavně tadyhle, tak si dáš Bene. Já ti řeknu, že bych chtěl mít tolik volného času, kolik máš ty. A myslel jsi taky na katastrofy? Jaký katastrofy? No katastrofy. No katastrofy, no... Katastrofy, ty prostě neexistují. Uvědom si, že katastrofu vždycky způsobí nějaká chyba. Nebo omyl. No a ty si prostě omyl nepřipostíš, tady to máš všechno vypočítané. A kdy mám cvičit? Víš, že chci cvičit, ne? Cvičit můžeš průběžně. Ano, já jsem se teď díval v televizi na pořad, jmenovalo se to Slovo lékaře rady maminkám. Ten nesmírně zajímavý z hlediska jednoduchosti a prostý logiky. Povídal tam třeba, že si spousta maminek stěžuje na to, že prostě nemají na cvičení čas. Malí děti nemají čas. A přitom třeba může mejt nádobí a přitom nádobí, jak meje, udělá si pár dřepů. No nesmíš se tomu, nebo jdeš si pro hračky, no to je cvičení, tak nejdeš normálně, ale jdeš prostě tak, že nepokrčíš kolena, ano. Nebo jdeš vyndat prádlo z pračky, no tak prostě tam jdeš, ale jdeš tam po patách, nebo po hranách, nebo po špičkách. Ty jsi to viděla, jo? Jo, viděla. Krásný pořad. Ale mužský jsou natvrdlý, on to doopravdy nechápe. Ale prosím tě, ty si to náhodou uměj. Pěkně spočítat, pojď sem s tím cíkem. Ale spočítal to on mě a na minutu. Vidíš? Jak mu to vyšlo? To si umíš představit, že doma nehnu ani prstem a ještě mám Bene. Já nevím, jestli mi to dělá na schvál, nebo... Jestli mě má vůbec rád. Ty, prosím. Ale no fakt. Ale má tě rád.
Jenomže ty ho musíš brát jako mužskýho. Jak mám brát mužskýho? Jako malý dítě. Podívej se, mužské bytost, se kterým nemůžeš jednat s otevřeným hledím. Když ho mám ráda. Když ho máš doopravdy ráda a chceš si ho udržet, tak už vůbec ne. Tati, nerozumím. Jenomže, holčičko, to by si měla. Já ji rozumím náhodou naprosto. Podívej se. Řekni mě, jak dlouho jste spolu? 8 let. No tak vidíš, to si můžeš gratulovat, že s touhletou naivní zamilovanou přímočarostí ti to tak dlouho vydrželo. Moniko, no nekoukej, teď je potřeba pomoc, vysvětluj. No podívej se, ono není ani co. Protože jestli z něj ještě chceš udělat člověka k obrazu svýmu, tak po 8leté manželství to je přece skoro pozdě. S tím se musí začít okamžitě nejpozději po svatbě. No a Monice, můžeš věřit, koukni. 3 děti no. A 15 let manželství bez viditelné katastrofy, no to přece mluví sama za sebe a přitom. Ten její Emil, promiň Moniko, přes všechnu její výchovu je v jisté známky lidské individuality. A s čím se má začínat po svatbě? S názornou převýchovou na manžela přece. Jo. S radikálním odstraněním mládeneckého egoismu. To když nestihneš ještě v líbánkách, s tím jsou strašný potíže. Počkej, počkej. Nepřeháněj to s tou skepsí, holky, já říkám, nikdy není pozdě. Říkali? Vašek ti klidně zastane. Jen mu to řekni. Je šikovnej. Se všem si výrady. To říkali, jo? No. No tak dobře, no. Ale pod jednou podmínkou. Uvaříš nám a dáš mi na hromádku věci, co si mají na sebe oblíct, jo? A já se potom pokusím objektivně zjistit, proč se nevejdeš do mýho harmonogramu. Do tvýho výborného harmonogramu. To asi bude tím, že jsou ženský nedokonalý stvoření. Asi. 11:30 máchání. Teresko, nebrž, hned jsem u tebe. 11:30 máchání, plen 10 minut. Máchání, plen. A máchání plen 10 minut. No prosím, to je krásně. Tak, máchání plen 10 minut. Ježišmarja, to je ta kaše. Ty vypadáš, dej pryč tu marmelátku, prosím tě. Teresko, hned jsem u tebe, počkej Davidku. Já musím uvejít Davidka, počkej, pojď Davidku. Teresko, nepláč, hned jsem u tebe. Teresko, no nepláč, nepláč, nepláč. Teresko, hezky. Teresko, prosím. Teresko, prosím tě, co házíš ty obrázky? No podívej se. Podívej se, to je dárek od... Dáme se, kdo pak nám jde. U vás je nějak veselo, co? No proč veselo? No já ten cirkus slyším až přes zeď. Viděla jsem, že vaše paní ráno odjela, tak... Jo, odjela, pozítří se vrátí. Můžu jít dál, prosím. Dál. Proč byste chodila? Ale... No nazdar. Co to je, prosím? Co jste jim to uvařili? To je oběd. Čím je chcete nakrmit? No, to je v pořádku, nestrajte se mi, ještě tady máme marmel. Ježiš, prosím vás. Víte co? Myslím si, že by nebylo dobrý, abyste se nás zůstával doma sám. Manžel jede zítra k vodě, tak vás vezme sebou. Já vám na ten výlet vařím pořádnou polivku. No, promiň, já už jsem to nehrála 5 let a... To je. Ale připadám si jako zrádce. Koho jste zradila? No Vaška, děti. No to je klasický příklad myšlení šejdrem. Cože? To je přesný terminus technicus pro tvůj způsob myšlení. Tahle moje přítelkyně si totiž myslí, že všecko musí a může jenom sama, že by se to bez ní vůbec neobešlo, víš? Jak to? No kdo u vás vstávala, vstává v noci k dětem? Přece já. Vašek dělá, já mám mateřskou dovolenou, ne? No jistě to vidím, jakou máš krásnou mateřskou dovolenou. Ale tak děvčata. Já ji musím trošku vyburcovat. Pojď si sednout.
Emil vaří báječně, vážně. Teda vařím teďka momentálně krájí. Ale jinak vaří, to si taky neuměl. Já to jsem neuměl, ale to jsem se prosím pěkně všecko naučil. Peru, vařím, šiju, nakupuju. Jsem připraven pro boj i pro pokot manželství. Asi tomu rád, drahý. Jsem tomu velice rád, má drahá. Vaše slova jsou přímo balzám na moje nervy. Jenom litu, že tady nesedí Vašek, aby se z toho vzal po naučení. Ježíš, podívejte. Slova ještě nikdy nikoho nezachránila. To musí každej totiž zažít na vlastní kůži. Jen dál, sokol. Totiž ne tak. V ženský to máte daleko jednodušší. 9 měsíců toho prcka nosíte, jednoho dne ten prcek zakřičí, pověsí se vám na krk a vy ho máte na krku po celý život. Když to my to sledujeme jen tak zpovzdálí. Nám dají jednoho krásného dne do náručí takovou malou vánočku s malou namodralou hlavičkou a my s ním jdeme pomalinku, opatrně po nemocničních schodech, dorovnou do taxíku a tam najednou zjistíme, že k tomu necítíme ale vůbec nic. Vůbec nic? Ne, vůbec nic. No taky není divu. Kdy ten prcek se nám vetře do rodiny a vdeme nám ženu. No ne, no tak každý to cítí samozřejmě úplně jinak. Vy nám to děťátko přistrkujete, chcete, aby jsme ho vozili, aby jsme ho nosili, aby jsme hlavně viděli, jak vy to máte vy ženský těžký. Takže prosím vás, jaká pak zrada? Buďte ráda, že Vašek je trošku ve světě a že ochutná ovoce se stromu poznání. A vlastně je to takový záslužný pedagogický čin, který je hodnej Jana Amose Komenského. Ne? Teda, nechci být vlezlej, ale je to žůžo, co? No jo, je tady krásný. Počkej, Davidku, to nemůžeš, víš? Hezky dej, tatičko, brejličky, to bychom netrefili domů potom. No a běž si hrát tam chviličku s Bohunkem, běž. Jo, ty neumíš chodit, veď, no tak les. Teda ne, že bych chtěl být vezlej, ale neměl bys jim dát tu polívku. Už zase? Nedělají nic jiného, oni se spou? No to víte, rostou. My už dávno ne, a taky se pořád futrujeme. Tak pojďte, děti, pojďte, Davidku. Teresko, pojď sem. Pojď. Honem, bude papu. Tak, výborná domácí polívčička. Od paní Dvořákovi, víš? Tak. Ještěku. Ještěku. No počkej, tak se chrát. Takhle, pojď. Patrně, je to horký. Dejte jim talířek. Talířek. No jo, talířek, tak. A uděláme talířek. Tak. No, šup. Áno, tam máme talířek. Co? Děko. No tak mají hlad, vidí potravu, budou potom. Jde atavismus. To je čuňárna! Kdybys tu byla, ještě zůstala. Ahoj, co je k večeři? A je. Co je k večeři? Ahoj. A jak ses měla? Já výborně, a vy? No. My taky. Kam jdeš? Do kuchyně, něco si vemu k jídlu. Tam radši nechoď. Proč? Něco ti udělali? Úplně ho zničili. Tvůj výborný harmonogram? Ne. Můj klid, můj životní rovnováhu roztrhali na cucky. Harmonogramy nechali neřádit. Zrzko ne.